Zdarec, tady Zdenek z Digital Solution Marketing a dneska tady je ukázka z toho, co se nám povedlo namapovat do Street View. Pojďme se podívat třeba do malé vesničky v Liboši a vidíme, kousek. A tady je další aneb Brno a UX Brňáků v praxi. Další ukázka je řeka Morava a Olomouc. A další kousek tu máme od jezera ze Švédska z Mersty u Stockholmu. Další street view je pro vláčkaře a je tu vlakové nádraží. A další kousek tu máme pohodový street view z lesa z Modravy. A další je cyklostezka okolo Litovle. Takže se dá mapovat jak pěšky, tak na kole, tak autem. Další pozvánka je do Prahy. Tady se nám to nějak zaseklo, zkusím to obnovit. Ale dál se odsaď nikam nemůžeme dostat. Takže akorát patky. Což je zajímavé. A tady se nám to celé rozjelo. To byla Praha. A máme tady pohled do Ostrovské Lhoty a na její základku. Takže takhle. Jsme se přesunuli do prezidentské zahrady a Slovenska. Další ukázkou je třeba Pardubice a jejich park po ránu. A co takhle Hradec a jejich Šimkovy sady? Dál se podíváme třeba na vrchol Květnice v Tišnově. Jak se vám to líbí? A co třeba se podívat do Olomouce? Na náměstí k Moravskému sloupu a na větrníky. A nebo na Prígl, na jedno z mol, těsně před bouřkou. A co třeba takový slunečný den v Nymburce
úhrady. A nebo Uherské Hradiště jako na dlani cestou k archeologickému nalezišti. Další ukázkou je naše prosnulé město Zlín aneb Obuv. A tady už jsme se dostali do googleáckého Street View. A další naše Street View je třeba v Zábřehu. A můžete si prohlídnout další park. A posledním příkladem je UFO v Brně. Rád bych příští rok zmapoval další kus Česka. Děláme mapy lepší, aby lidi trefili na to správné místo, které hledají. Chcete se podívat na to, na co jsme se tady koukali, ještě ve větším měřítku? Linky míst budou v popisku videa. Chcete nás podpořit v tom, co děláme? Pošli nám příspěvek, tak budeme moct zmapovat další kus Česka. Díky. Přeju vám tímto pohodový svátky a skvělej celý rok 2023. A zdarec u dalšího videa. Mějte se fajn.